Když se prostě nějak více zamyslíte nad během života, nad jeho smyslem, tak můžete dojít k tomu, že všechno je jinak. A platí to i o smrti. V té naší kultuře se smrti spíš vyhýbáme, nemluvíme o ní, považujeme ji za depresivní, bojíme se jí, je to vlastně konec všeho. Ale smrt nejenže není koncem, ale naopak může být vstupem i do něčeho mnohem zajímavějšího, do reality, která je mnohem impozantnější než v té, které teď žijeme. A neříkám to jen tak, je zatím prostě i nějaká osobní zkušenost, ale spíše práce na tom 13-dílném seriálu Brana smrti, který jsem připravil pro Českou televizi, v loni byl odvysílán. Připravoval jsem vlastně 13 let. A přitom jsem měl možnost setkat se s lidmi, kteří jsou přímo v tom kontaktu se smrtí, s tanatology, s odborníky na smrt a umírání a vlastně s jejich prací a zkušenostmi. No a těch možností, jak vlastně přijmout smrt, jak se s ní přestat bát, můžeme najít v řadě kultur současných i minulých. Zajímavé je třeba i současné Japonsko, kde ke smrti přistupují jako k vyvrcholení života, připravují se na ní celý život od malička a vlastně celý život cítí odpovědnost za to, že tu energii, kterou vytváří svým životem, tak ta vlastně po té smrti tu zůstane a záleží na tom životě, jestli ta energie potom po odchodu toho těla bude tomu společenství pomáhat nebo naopak. A ten proces smrti, protože smrt není okamžik, je to proces, který probíhá nějaký čas, vlastně nejlépe vystihuje snad nejpodrobněji tibetská kniha mrtvých, Bardo Tedo, což je takový náročnější text, ale kdybyste měli zájem, tak v takové srozumitelnější podobě Bodhidharmy paního člověka i napsal Sogyal Rinpoche, jmenuje se to tibetská kniha o životě a smrti, vyšla v češtině, vřele doporučuji. A prostě na tu smrt se vědomě připravují mniši, lamové, i Dalaj Lama, ten každý den medituje o smrti, vizualizuje si ta stády a připravuje se na to, až když to přijde, tak aby opravdu vstoupil do toho bytí, do kterého chce. A vlastně připraví se na to i obyčejní vesničané, nomádi, podstupují ten rituál smrti, kdy obyčejně na pohřebištích leží na zemi, ten rituál vede Lama a oni mají na sobě často i sekery nebo nože a představují si vlastně, že odevzdají to své nepotřebné tělo a nabídnou ho jako obětinu supům, že to je tradiční tibetský pohřeb, že to tělo se rozčtvrtí, nabídne se supům, takže oni se připravují na ten okamžik, kdy už to tělo nebude, odevzdá se a vlastně vstoupí do té nové reality. A dalším takovým příkladem jsou domorodé kultury, takové ty takzvané přírodní národy, kde vlastně v rámci iniciace, kdy mladí lidé vstupují do dospělosti, tak velice intenzivně prožívají navozený zážitek smrti, ať už nějakými psychoaktivními látkami, transem, spánkovou deprivací. A dochází tam k změněnému vědomí, k rozšířenému vědomí, a ten prožitek je velice intenzivní. Tak intenzivní, že oni vlastně získávají jiný náhled na život, smrt, umírání. Dokonce se dochází tam i k odpouzání se od rodičů, od traumatu porodu. Je to velice očistné, protože se zbavují všech těch strachů, že dá se říct, že ten strach ze smrti je takový esenciální, že z něj se odvíjejí všechny ty ostatní strachy. Takže se stávají vlastně skutečně svobodnými lidmi, protože když se bojíte smrti, tak dá se říct, že se bojíte i života, že vám chybí ten rozlet, ta volnost. A tyto rituály přechodu vlastně my v naší kultuře nemáme, takže antropologové říkají, že my jsme vlastně takovou civilizací nedospělých lidí, už třeba jenom tím, že nedokážeme přijmout tu smrt jako samozřejmou součást života.
A v takové nepřerušené linii je vlastně ten sugestivní prožitek smrti v Amazonii, kde se na to často používá v těch rituálech ayahuasca, což je odval z endemitní amazonské liány s různými přínosemi. Já jsem ho sám absolvoval vícekrát, ten rituál, je to opravdu zvláštní věc. A vlastně hned při prvním ten prožitek smrti byl takový velice silný, sugestivní. A během těch dalších se to tak nějakým způsobem rozvíjelo s takovým náhledem do toho programu té reality, v kterém žijeme. A obzvlášť takový silný rituál jsem zažil u nejstaršího známého šamana, který je v ekvádorské Amazonii. Já jsem se s ním setkal v roce 2010, tenkrát měl 102 let. A bylo hezké, že on do té doby se nechtěl nechat ani fotografovat, ani natáčet, ale nějak jako se rozhodl, že přišla jeho chvíle a že promluví na kameru. Důvěřoval nám. A mimo jiné mluvil i o smrti a právě řekl, že dříve lidé si byli vědomi té kontinuity, že naprosto vědomě procházeli z života do života, že vlastně odkládali ta svá těla, jako když had sléká kůži. Ale potom, že přišlo nějaké vychýlení z té harmonie, z té jednoty a přišlo jen vědomí toho jednoho přítomného života a tím fakt nastoupil i ten strach ze smrti, který je vlastně zbytečný. A teď vlastně se k tomu výzkumu těch psychoaktivních látek, které se používají při těch rituálech, vrací prestižní univerzity, pracoviště po celém světě, protože například závažným problémem jsou váleční veteráni, kdy vlastně více jich končí sebevraždou než na bojišti. A nezabírá ně žádná konvenční terapie ani psychoterapie, ale vlastně tyto látky umožní nový náhled na to, co proběhlo, čím prošli a vlastně můžou normálně žít. Už vlastně před lety náš původem, náš český psychiatr Stanislav Grof v Americe vedl výzkum, kdy podával pacientům v terminálním stádiu rakoviny LSD. A tam vlastně během toho sezení nejenom, že došlo ke ztrátě strachu ze smrti, ale i k ústupu bolestí a vlastně i k zlepšení stavu. Takže teď se vede i ten výzkum, jak vlastně lidem, kteří jsou těžce nemocní nebo před smrtí, jak jim překlenout to, aby překonali ten strach a vstoupili do toho nového, v té nové transformace s nadějí a s důvěrou. A dnes už vlastně jsou i na západě terapeuté, kteří dokážou sugestivně navodit ten prožitek smrti a lidé, kteří tím prošli, tak opravdu dochází k spontánnímu uzdravení i z těžkých chorob, jako je leukémie nebo rakovina prsu, je to doložené. Protože vlastně ti lidé si uvědomí, že nemají co ztratit, že vlastně ten život je věčný a naopak ještě může být i zajímavější. No a takovou zásadní věcí v tom novém pohledu na smrt jsou zkušenosti lidí, kteří doprovázejí umírající. A tam je velice zajímavé, že oni říkají, že když ten člověk umírá smířený, vyrovnaný, takže vlastně až po smrti toho těla je vidět, že ten obličej se nějak zkrásní, že se třeba objeví i úsměv, který tam vydrží i několik hodin. A oni sami říkají, že vlastně vnímají v ten okamžik toho odchodu něco nepopsatelně krásného, že se otevírá pro ně možnost nahlédnout do té reality, kam odchází ten umírající a že vlastně ta naše realita ve srovnání s tou je taková až jako nepravá, nebo snová, nebo jak říkal Platon, jsou to jen stíny té pravé reality. A vlastně moc hezky ty zkušenosti té sdílené nebo empatické smrti popsal ve své knížce Raymond Moody, vlastně to americký filozof, psychiatr, známý svými bestsellery, jako například Život po životě. A já se s ním natáčel v roce 2010 do toho seriálu a on je člověk velice racionální, byl vychovaný ateisticky a přestože dlouhá léta vedl ty výzkumy té zkušenosti blízkých smrti, tak to pro něj nebyl důkaz, že by po té smrti něco bylo. A svým způsobem je to opodstatněné, protože to byly zkušenosti lidí, kteří se vrátili, nezemřeli. Prožili něco obdivuhodného, zvláštního, ale vrátili se.
No a tady vlastně jde o zkušenosti lidí, kteří, nebo přísedících u lůžka, lidí, kteří skutečně zemřou, nevrátí se. A ty přísedící jsou teda buď jako rodinní příslušníci, přátelé, zdravotnický personál, pracovníci hospiců. A ta zkušenost je spontánní, nedá se vynutit, ale už jsou popsány tisíce těch případů a ti, co ji prožili společně a potom si to řeknou, tak ji prožili stejně, identicky. Takže nedá se mluvit o tom, že by to byla nějaká halucinace nebo něco, že to jsou zdraví lidé, nic jim není, jsou v pořádku. No a jak taková zkušenost může vypadat, popsala Raymond Moody. A říkám, je to individuální, ale může to vypadat tak, že ty přísedící vnímají, jak z toho právě zemřelého těla odchází jakási duše a ta jim právě umožní zúčastnit se části toho procesu, kterou prochází. A vypadá to tak, že oni vnímají také, že opouštějí svá těla, že je nechají v té místnosti, opustí tu místnost, opustí ten známý prostor, vstoupí do nějaké úplně jiné dimenze, kde vnímají, že toho právě zemřelého očekávají už jeho blízcí, kteří odešli před ním. Můžou to být lidé, můžou to být jeho zvířata, s kterými žil. A teď dojde k tomu, že vlastně se jako promítne celý ten život. A protože tam ten prostor a čas nefunguje tak jako tady, tak ten život proběhne celý znovu do sebe menších detailů. A velice zajímavé a pro nás podnětné je to, že ten život proběhne z pohledu lidí, s kterými jsme ten život prožili. To znamená, že my vnímáme, jak jsme se k těm lidem chovali, co jsme v nich vyvolali svými činy, myšlenkami, emocemi. Teď, jak žijeme, vnímáme život svýma očima, něco vidíme, něco nechceme vidět, ale tam jsme konfrontováni s tím, jak nás vnímalo to okolí. A prostě, když to bylo hezké, tak nás to poznáší a když ne, tak nás to trápí a hledáme, jak to napravit, protože tam se to schovat nedá, tam to vidí všichni. Takže vlastně tou smrtí vlastně náš život dostává hlubší smysl a vlastně Raymond Moody říká, že to jediné, co teda v okamžiku smrti se zhodnotí a co má smysl a co je vlastně důležité i pro náš současný život, je být dobrým a láskyplným člověkem. Takže já děkuji za pozornost a pustíme si ukázku, kde na vás promluví Raymond Moody a i sama smrt. Děkuji. Myslím, že praktický dopad studia zkušeností blízkých smrti má snad ze všech praktických věcí největší význam, jelikož nám zaprvé umožňuje pomáhat truchlícím pozůstalým s nejobtížnějším lidským duševním stavem, žalem, a poskytuje nám úžasný prostředek k jeho zmírnění. A za druhé jsem přesvědčen o tom, že studium těchto zkušeností nás probouzí k vědomí toho, jak ohromně důležité je udržovat s druhými láskyplné vztahy, protože na konci života, jak říkají lidé, je to ta nejpodstatnější věc vůbec, vzhledem k tomu, že právě na svém konci je celý váš život prohlédnut a posouzen. A vidíte jej přitom nikoliv ze svého někdejšího stanoviska, nýbrž očima těch, s nimi jste byli v kontaktu. A to má, myslím, okamžité důsledky pro naše každodenní chování. Někdy dělám kvůli frustracím nebo z hněvu věci, které bych byl raději neučinil. Třeba ztratím nervy a rozčílím se na někoho. Přesto však říkám, že jelikož se už nějakých 30 nebo 40 let angažuji v této práci na sobě, zdá se, že mi to jde stále lépe a že, jak odhaluje život, se stávám laskavějším člověkem. Určitě více, než byl ten, kým jsem byl před oněmi 30 či 40 lety. Naschledanou.